Nazdar. Dnes vám povím něco málo o vývoji mého komiksu. Zdar. Jak jsem říkal, dnes vám popíšu proces výroby komiksu. Takže bych to neprodlužoval a rovnou bych se do toho pustil. Než vůbec začnu kreslit, musím dát dokupy příběh, který následně sepíšu. Poté si rozvrhnu, jak jednotlivá stránka bude vypadat, jaký obrázek tam nakreslím, kdo a co tam budou říkat, jaký tvar bude mít komiksové okénko a jak bude velký. A spousta dalších takovýchto věcí. Když mám scénář hotový, začínám každou stránku kreslit na papír tužkou, kde si to předkresluji pro další krok práce. V tomto kroku si hodně pohrávám s kompozicemi a jak bude krajina či daná oblast vypadat. V této části práce s tužkou končí. Vezmu si do rukou danou stránku, vložím ji do tiskárny a naskenuji. V počítači ji následně začnu dodělávat. Obtáhnu všechny tvary, postavy a tak dále. A začnu stínovat. Pohrávám si s detaily a dávám stránce trošku života. Tak, přede mnou je černobílá verze. A ji musím vybarvit. Tato část je nejzábavnější. Vždy si musím vybavit atmosféru stránky, použít správné barvy a zpřehlednit některé situace. Při vybarvování musím dávat pozor, aby barvy ladily s ostatníma stránkami. No, jednoduše, aby přechody byly plynulé. No tak, to je proces, kterým dávám život svému komiksu. A kdo má rád statistiky, tak tu mám pár informací. Jedna stránka, náčrtek, počítačový zpracování, mi zabere něco kolem 5 až 6 hodin. Což znamená, že 10 stránek zabere asi 50 až 60 hodin. Tedy bez započtu vymyšlení, scénáře a příběhů, postav a tak dále. V tuto chvíli, kdy video vydávám, pracuji již na 40. stránce, takže se to pomalu rýsuje. Taky se chci omluvit za menší aktivitu, ale slibuji, jak dokončím svůj komiks, tak to zase tady rozjedu. A s tímto bych se tu rozloučil, takže pokud se vám video líbilo, můžete zanechat like a komentář s vaším názorem. Rád si každý přečtu. Tak se mějte fanfárově, užívejte a zase někdy příště amigos čuňkos.